Dámy a pánové, dnešní video se zapíše, nebo spíš dnešní příběh se zapíše do dějin, protože já si budu kreslit vlastní stickmení příběh tím, že začneme. Že si první nakreslíme stickmena a pak budeme pokračovat příběhu. Takže pro druhý díl, tam hoď třeba, nevím, třeba 1001 like. Jo, třeba 1001 like pro další díl, jo. Jdem na to. Dámy a pánové, já prostě začnu klasicky tím, že si nakreslím vlastního stickmena, takže. Tohle by byla hlava, že bychom hráli jenom jako hlava, ale můžeme měnit i tohle vlastně. Uděláme si prostě tělo červené, budeme červený stickman. Pak si uděláme fakt jako mega velký ruce, ono hlavně to je kvůli toho, kdyby třeba víš, co mě někdo chtěla předdržku, tak já mu kámo dám prostě ťavku mojí velkou gigantickou rukou. A druhou ruku, já mám trošku menší, jo, to je na ty menší problémy. No a pak si vezmeme, a počkej, to je moc velký ta noha, jo, můžu to vymazat, to je moc velký ta noha, nohy uděláme mé klasicky, ale ne, nechci být zase takový páratka. Nohy uděláme třeba tak, tady udělám takhle velkou botu, nevyšlo. Počkej, tak uděláme pořádnou botu, tady mu to takhle zaděláme, teďka ještě oko, oči bych to viděl, uděláme takhle černý, uděláme z něho Harry Pottera, tak Harry Potter, tak a uděláme mu prostě velký smel, kámo, teďka úplně totálně vidíte prostě, teďka úplně totálně vidíš moje výtvarné skilly, jak jsem kreslil na základce v 9. třídě. No, ne, dobře, v 5. třídě, jak jsem kreslil na základce ve výtvarce. Přesně takhle jsem kreslil. Ale mě to ničemu nevadí, jo. Takhle jsem prostě kreslil, tohle byly moje výtvarné skilly. Ale jako, nejsou až tak špatný, když to udělám uši, no. Postava jako vyšitá, ty kokos, jako kdo by to nakreslil líp prostě, to je přímo postava, která musí účinkovat v tomhle příjemu. Do komentářů by zkus vymyslet jméno pro tohle postavu, jak se bude jmenovat v našem druhé Stickman Story, takže piš do komentů a já jdu to zasadit. O, oh, ahoj, ty vypadáš. Já mám potřebuje jméno. Jak bych tě měl pojmenovat? Teď bych potřeboval vaši radu, jak ho mám pojmenovat. Já bych to teďka nutně potřeboval vědět. Ale já pak přejmenuju, jo, tak mi to píšte do komentu. A já pak přejmenuju, ale zatím ho pojmenuju třeba Bob. Ne. Zatím ho třeba pojmenuju. Já ho pojmenuju třeba Fickman. Fickman. Je to ne Stickman, ale Fickman. To je dobrý jméno. Čau Fickman. Moje jméno je Fickman. Rád tě poznávám a jdeme kreslit příběh. Je tady osamocen, takže to bych. A hele, tady má kamaráda pro něho. Tak to bychom měl nějak rozbít tu. Počkej. Aha, to je. Jo, já jsem ho k němu jenom poslal, ty vole, a našel si svýho kamaráda a může začít kreslit. Aha, takže já mám nakreslit kamaráda. Takže kamaráda, já udělám kamaráda fakt úplně totálního obra, víš to. Takže tak. Já udělám prostě úplně totálního obra, aby měl jako někoho, kdo bude chránit. Tak. A potom udělám třeba nevím, oranžový vlasy. Udělám kudrlinky oranžový. Udělám červený oko jedno, červený druhý oko, face. Jak se usmívá, takový, no, úsměv do Nike. Tak mu uděláme jako fakt namakaný prsty. Tam už to nejde, takže takhle. A bota, druhá bota. A ucho. Vypadá jak opice. Totální šimpanz. Ale yes, to je jeho friend. Teď jsme měli jak? To je Fickman, tohle bude Epicman. Tohle bude Epicman. Totální Epicman, vypadá epicky jak kráva, víš, velké, totální opice. Totálka opice, opičák, který ty vole vyběhl z džungle. A chtěl by to koho nakreslíme teď, nakreslíme třeba. Hej, kam běží Epicmane? Aj. A je venku. A ještě k tomu je od barvy, sakra. Musíme to nějak vyřešit, brácho, musíme to nějak vyřešit, nebo já ti pomůžu, nebo Fickman ti jde na pomoc. Dělej Fickmane, víš za ním, Epicman? Musím ho zachránit, yes, let's go, jdem ho zachránit, rychle, cupitej za ním, bráko. Hele, kniha, jdem se jdem něco nakreslit, nebo on se cucl do knihy, já jdu za tebou, počkej. Kapitola 1, a sticky situation. Takže jo, jsme tady někde uvnitř knížky, jsou tady sakra šváby, tady je pencil, tady je asi jako, že můžu něco, jasně, já můžu nakreslit toho normální strom, takže si to vezmu a mám nakreslit listy, tak nakreslím listy, ještě to vypadá strašně, ale to asi by mohlo být jako takhle, víš co, ty listy, aby to tady trošku začalo vypadat, yes, takže nám prše nebo něco, nebo prostě najednou zatáhlo, můžu tady ještě nakreslit, fuj, pryč, já mám jedno srdíčko, sakra, dobrý, potřebuji další srdíčko, já jsem tam, že tady jako můžu i umřít, ty vole, počkej, to si vezmu a tady nakreslím další listy, jasný, a ono tím, že budu kreslit ty listy, si myslím, tak zmizí ta barva, počkej, jak jo. Ty dement! No pozor, uděláme pořádný listy a teď by to mělo zmizet všechno? Ne, dobře, tak to je jedno. My jsme nějaký mrtvý zemi, ty kokos. Tady mám jako jenom dokreslovat listy, aha. Tak.
Ty vole, moje skilly jako, tohle kdyby viděla moje učitelka z výtvarky, ty vole, tak ta by nechápala, ale mám tady další srdíčka. Tady další srdíčka, let's go. Já si tady radši asi, fuj, tam jsou šváby, to ne, to jako přes tohle vlak nejde. To by asi stačí taková koule jenom, ne? Ježiš, nebo taky možná, ne. Ta, mám z toho strom, ještě tady potřebuji udělat z tohohle strom. Mě by zajímalo, kde ale můj kámoš, ty vole, on mi utekl. Poloviční strom, aha, já potřebuji to tady zadělat, abych se tam dostal. Jeden strom, druhý strom, to tady mám jako fakt jenom kreslit stromy, ty vole, nějaký les, jo. Tak pojď. Ještě jeden stromek. To je takový malinký stromeček. A, děkuji pěkně. No ale potřebuji mýho kamaráda, víš, on se prostě ztratil v knížce a já potřebuji ne. Au. Docela bolí, ty vole. To má tady vopej, ty vole, nebo je to nějaký boss? No jo, je tam příšera, to byla krysa. Nějaká zmutovaná a nahoře má princeznu, která má klíč. Jak ti mám zabít? Já ti můžu kreslit jenom listy. To je špatný, já ti můžu kreslit jenom listy, já to musím nějak obejít. Ty vole, co si mám dělat s tou příšerou? Já si jako fightit úplně nechci, víš co? Že to může vypadat docela agresivně. A nebo mám nápad, já tady nakreslím, list. Počkej. Já tady nakreslím listy. A možná je to ta správná volba. Yes, to zabij, let's go, rychle, běž, ty kokos, to je tak cool story. To je tak cool story a tam je nějaký, kopáč. Jaký kopáč, ty vole, v monterkách a s helmou. Já se divím, jo, že vzali klíč tady tyhle monstra a ty vole, jako by, víš co, prostě bejt v radu, když se kdyby tady tenhle stickman viděl tohle stickman, si myslím, že se nevole lekne a zdrne pryč, protože, ale tak já jsem Harry Potter, typický je Harry Potter, to je asi jeho girl, aha, jo, rozumím, co chtěla říct, jasně, já vím, co chceš říct ty chceš říct, že jsi ztratil klíče, si běž udělat nový klíč, co to je za krysu, hnusnou, můžu takhle, nemůžu, běž, hele, tady je proutek. Můžu to vzít? Ne, nemůžu. Co to je za proutek, že to nemůžu vzít? Rychle, hop. Já jsem umřel. Dobře, musím jít zpátky, takže tady máme můj respawn level. Chápu. Takže, potřebuji zachránit můj princeznu, nebo jako kdybych měl třeba nějaký meč nebo něco, ale já vole, jediný co mám, tak je pencil, že tady můžu kreslit. Jo, chápu, už mi to tomu neříkej. Počkej. Druhý, třetí. A počkám, až tam přiblíží, víš co? A úplně totálka, je to snipne. Tak, pojď, kryso jedna. Já vlastně to můžu dělat teďka, oni to začne zabít, takže tak, zachránil jsem jí. Nechceš mi dát třeba něco jako, aha, víš, mám jako poskládat deku. Ne, tím udělám řeku. To byl dobrý rým. Koukal farmář, jasně z toho byl. Jo, takže já dávám dohromady v té knížce celý příběh těch lidí, kteří tam žili, akorát tu knížku obsadili tady tyhle monstra. A okej, takže ty potřebuješ tady tohle vyčistit, jak to mám vyčistit? Počkej, já mám do knížky, ti jsou uvězněni tady dole, jak se mám dostat, já potřebuji. Počkej, cože? Mám vyčistit ten ingoust. No problém, takže víš to, třeba tady mám jako první udělám strom. Bude to stačit? Nebude to stačit, já potřebuji nějaký větší strom, hlavně by se tady panu nepropadlo. Oni jsou tam uvězněni, co znamená, že já když to vezmu tady, tam udělám jeden strom, teď by se to měl trošku vyčistit. Yes. On to zaleje a tím pádem udělal gigantický strom a udělal tam konečně cestu. A teď to tam můžu úplně celý vyklírovat, víš co, tady udělám další. Takhle ten strom. Teďka potřebuji, aby to zase šel zalít, šéfe. Hele, běž to zalít, sakra. Hele, další, nice, konečně tady budu mít teďka respawn, já jsem to pochopil. Co ty holka, dáš mi něco? Be careful. Ojojoj, další monstrum z hlubin, s červenýma očima, let's go, já se s ním poperu. Počkej. Tak, hop, utíkej, já kamo, musím dole fightit tak, wow, to hází za ty. Nice, dělej, chcípni. Watch out, neboj bráko, tady už chcípne, tady už nemá šanci. Nebo možná, nemá, dobrý. Tím jsem ho porazil a můžu jít dál. Můžu pokračovat v mém příběhu. Můžu získat tvé srdce. Já jsem to myslel ironicky, ale mi fakt nabízí své srdce. Je dobrý, už mi musíš vole říkat furt thanks. Dáš mi srdce, dík. To srdce mi dá další srdce? Oh, nice. Děkujem pěkně, holčino. Můžu pokračovat, říkáš, jo? Můžu pokračovat. Tak hlavně se nehytnou tady do tohohle inkoustu. Já už bych to chtěl další pencilku konečně, a je to trošku jako sviští. Tady nemůžu. A, že by konečně něco. Jo, to je to, co ona mi ukazovala, že musí dát dohromady. Jo, aha. Teď jsem dokončil kapitolu 1. Kapitola 1 je u konce. A teď už to pokračuje na kapitolu číslo 2. Já bych viděl, že to by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že jste to užili. Jestli jo, odpořil lajkem, odběr či sdílením, a jestli chcete pokračování v tomhle příběhu Stickmana, nebo spíše Epicmana, nebo. Musím najít Epicmana. Mějte se krásně, jo. A u dalšího videa, čus.